Vážení televizní bakaláři, mám kolegyni, která loňského roku vdávala prostřední ze svých tří dcer. Svatba však nebyla vypravována z pražského bytu, ale z bytu budoucích novomanželů v Kadani, odkud je také pan ženich. A právě tenhle odjezd způsobil všechno to, o čem vám chci napsat. Tak, ještě někam umístíme tyhle ty šatičky a můžeme jet. Ještě se zastavíme u dědečka ve Slaném, pak u tety Marty v Žabci, no a do večera jsme pohodlně v Kadani. Tyčko, bez raky taška. No. Ty jsi se zbláznila. Ježkovi zraky, šaty!
předou. Kázo, nech toho přijdu. Pojď honem. No. Ahoj. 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 Ježiš, prosím tě, co jste to přivedli? Podej mi pokoj, co to smíše svoje? Proboha tě, prosím. Ano, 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 ano. Tak tady budete mít kuchyň a tady vám táta koupil novej obejmač. Co říkáš? Co jsem? No. Prosím tě, nebreč, nebo se taky rozbrečím. Já se zblázním. Miško, Miško. Kroci, kroci. Ale ne, ne, prosím tě, i to vážně, asi v životě už je dost, viď. No, ta holka se zbláznila. Počkej. Zítra. No dámy, prosím tě, třeba to se dělá bez zaklepání. Neviděla jsi tady někde tu červenou tašku? Kvůli tašce, jo. A na čí potřebuješ, prosím tě, to mi vysvětlí. Tak, tady někde musí. Ty vnímáš natáčky, vi? A to bez jejtor čeká kadeřnice, abych byla na radnici načesana. A mě nedovolíš ani, abych si na noc natočila vlasy. Ale děti, to víš, že si je natočíš. A budeš ta nejkrásnější družička v celém kadeřnickém okrese. Že ta taška tu stejně není. Ale to tady musí být, já vnímám občanku, bez občanky mě zítra neprodej. A stejně to není. Počkej. Dívala ses všude? Všude. I tady nahoře? Všude. Co dole? Tam taky není. No tak je v autě, pojď. V autě právě taky není. No to se bláze. Tak co je? Nechcete s něčím pomoct? Ne, ne, my
si tady jenom něco nachystáme. Pojď, pojď. No, no, s tím jsem dělat, co mám dělat. Co dělám potom, tak se nerozčím. Stáňo, neviděla jsi někde tu červenou tašku? Tady někde stojí. Právě, že nestojí. Tady nestojí vůbec nikde. To není možný, protože já jsem tam dala těch 6 000, co si dostala od babička dědy Veslany. Škoda zraky. Tam je skříň. Počkejte, já jdu s vámi! Co se stalo? Ale nic, nic. Prosím tě, jenom to tady dodělej. My máme takovou maličkost. Tak. Jiřínko, to jsi měla do své pana schody, jo? Jo, jo. Co je, co se stalo? Mami, neviděla jsi někde tu červenou tašku? Někde tady musí stát. Nestojí. A tak nahoře. Ani nahoře, ani v autě, ani na zahradě. Ale to není možný, když jsem tam dala vaše snubní prstýnky. Snubní prstýnky? Ježkovi zraky. Volala jsi mě, Mišulko? Ne, já jsem se jen píchla do prstu. Než se vdáš, tak se ti to zahojí. Co blázníš? Když jim to tady chceme všechno prohlídat, tak jim to musíme říct. Občance klidně, ale prosím tě o těch penězích a prstýnkách ani slovo. A o těch natáčkách taky ne. Vám opravdu nemůžeme pomoci, alespoň ne teď ráno. Nález červené tašky nám dosud nikdo nehlásil. Jediné, co pro vás můžeme udělat, aby se ta vaše svatba vůbec mohla konat, je to, že vystavíme nevěstě potvrzení o ztrátě občanského průkazu. No, tak to je hlavní. No, ty natáčky no. Můžeme klidně oželet, ne? No, to jo. Děkujeme. Hele. Gratulace se jen hrnou. Pojďte si to přečíst. No já. Holky, to je krása, co? No. Tak co? Měla by se už připravovat. Času máme. Za chvilku je tu kadeřnice. Dovolí, zlatičko. Děkuju, Mirtičko. Tak. Měla bys taky říct o těch penězích a snubních prstýnkách. Já vím. Na kdy to chceš říct? Nevím. Hele, mamiko, Maříko. No, anebo hned. Hele. Mnoho pracovitých dní a krásných nocí. A naopak vám přeji Kovaříkovi. To je krásný. No. Hele, podívej se, tenhle je krásný, ten si poslechni, hele. Vydrželi to jiní, vydržte to taky, všechno nejlepší od Karlíka Vondráčka, který to nevydržel. Představ si, že v té tašce nebyla jenom legitimace, ale... Je, tato, poslechni si tenhle, hele. Mnoho dětí a peněz, i když se to navzájem vylučuje, vám přeje Lída Šebestová. Libore, v té tašce byly snubní... Našla jsem vaši červenou tašku, Květa Vaňková, Žatec Svobodova 28. Přečti to ještě jednou. Našla jsem vaši červenou tašku.
Květa Vaňková, Žatec, Svobodová 28. To se mi snad jenom zdá. Tak my jsme ji nechali v Žatci. Jedem, ale hodně rychle. To je? Paní Vaňková. A vy jste Šindelářovi. Já jsem Šindelářovi, tohle je moje nastávající, teda paní Šindelářová. Vy máte opravdu naší tašku, no, teda. No. Podívejte se, jestli vám tam něco neschází. No je tu všecko, hele, tvoje natáčky. No, ale teď nám musíte říct, kde jste tu tašku našla. Tady kousek od nás od vchodu na ulici. Před domem tety Marty. Tam, kdo si ji nevšímala, mi to připadalo, že to není jen tak, tak jsem ji naložila na kočárek a vzala jsem ji domů. A jak jste přišla na to, že ta taška je naše? To jsem ji musela bohužel otevřít a našla jsem tam legitimaci. No jo, ale tam mám přece jenom pražskou adresu. No já jsem vám původně chtěla poslat ten telegram do Prahy, ale potom jsem přišla na to, že to je taška nevěsty, která jede na vlastní svatbu. Ale jak? No jo, ale jak jste zjistila, že ta svatba je v Kadani? Pardon. To bylo štěstí, protože tady na zadní straně ty fotografie je... Nezapomeň, že v Kadani na tebe čeká jeden zamilovaný kluk. No to je krásný. Ale tam je jenom Kadaň, a ne ulice a číslo domů. No, to jsem zavolala do matriky v Kadani a tam mi řekli, kdy a s kým má svatbu Michaela ze Svobodná Horáková a jak se jmenuje a kde bydlí její ženi. Já se před vámi hluboce skláním. No. Já vůbec nemám slov. Ale to by přece udělal každej. Ale to by neudělal každej, to ne. Paní Vaňková, za to vás musíme odměnit. Jak odměnit? Za co? Ale no za všechno. Jste s tím měla určitě taky nějaký vydání starosti a pak taky, no a náleží vás, vám právem nálezný. Odměna. Prosím vás, vůbec o tom nemluvte a radši si pospěšte, jak ty své vůz stihnete. Na shledanou, mějte se pěkně. Jej, oni vám ujedou! Ježkovi zraky, Libor! Svatba se konala tak, jak se konat měla. Jen s tím toliko rozdílem, že první svadební cesta vedla do Žatce a červená taška byla plná výslušky.